Vydejme se po stopách fenoménu ruka a hledejme souvislosti, které by nás možná ani nenapadly. Z hlubin času franko-kantamberského paleolitu se vynořují otisky rukou tehdejších lidí. Dříve klikaté čáry, které člověk dělal roztaženými prsty. Brzy však otisk zdokonalil. Tiskl ho barevně, nebo barevným pozadím ohraničoval obrys roztažené dlaně. První krok k tomu, čemu dnes říkáme umění, byl učiněn. Výkřik jedince uvědomujícího si propast času a vlastní smrtelnost a pokoušejícího se zanechat po sobě stopu ve vesmíru, přesáhnout svou smrt, nabyl první podoby. Dlouhá cesta výtvarného umění mohla začít. Za typické pro člověka se pokládá to, že má obličej, protože ten ho vyjadřuje, ale jsou to i ruce. A proto je pochopitelné, když se mluví o Bohu, že se také používá metafora rukou. Můžeme říci, že žijeme v nehostinném vesmíru, ve kterém toužíme po nějaké ruce, která je nad námi, která nás pozvedá, která nás bere za naši ruku a zvedá nás. Ruka je zároveň symbolem vlády, autority, cti, vážnosti, ale také síly, činnosti, práce, přísahy, uvítání, pozdravení a dalších. Pravá ruka je ceněna více než levá. Udílí silnější požehnání, protože pravá ruka nosí zbraň a bojuje, zatímco levá drží na obranu štít. Pravice vůbec platí za symbol síly a úspěchu. Sedět po pravici hostitele nebo vladaře znamenalo poctu. Pravá ruka, pravice, se stala symbolem, proto je to pravá ruka, která koná různé i posvátné úkony a stejně tak se připisuje právě Boží pravici, že se ukazuje a naznačuje Boží blízkost a že je to Boží pravice, která člověka zasahuje a pozvedá. A o Ježíši Kristu, když vstoupil na nebesa, tak se dokonce v křesťanském krédu říká, že sedí po pravici Boží. Jistě, že jde o Boha všudy přítomného, každý chápe, že je to pouze symbol, ale že to znamená významné, čestné místo. Ruka manus. Konečný úsek horní končetiny u člověka. Skládá se ze zápěstí, záprstního úseku z dlaní a hřbetem ruky a z prstů. Kostěný podklad skelet tvoří 8 kostí zápěstních, osa karpy, kost loďkovitá, kost poloměsíčitá, kost trojhraná, kost hrášková, kost mnohohraná větší, kost mnohohraná menší, kost hlavatá, kost háková, 5 kostí záprstních a články prstů. Křesťanství jako konec konců i jiná náboženství se naštěstí neodehrává jenom kdesi v hlavě, jenom v lidské mysli. Je to něco, co se týká celého člověka i jeho těla a proto k tomu patří mimo jiné také gesta. A gesta samozřejmě mají co dělat s rukou. Takovým typickým gestem je gesto požehnání, vstažení rukou nad schromáždění nebo nad jednotlivého člověka nebo položení rukou na jeho hlavu. Třeba je takové zejména v římskokatolické a podobně i v pravoslavné církvi to kněžské gesto, kterým v pravou rukou žehná ve znamení kříže například. A i v liturgii samotné při různých úkonech používá kněz bohatě rukou, když například pozvedá chléb a víno z oltáře k Bohu a ukazuje ho lidem a symbolicky naznačuje také to pozvednutí těch darů k Bohu. Ruka ve svých gestech může vyjadřovat velmi protichůdné postoje. Například natažení ruky může znamenat nadvládu, ale zároveň může znamenat prosbu. Ruce zakryté nebo schované v rukávech jsou výrazem pokory. Vychází to z antického zvyku schovávat ruce z úcty před výše postavenými. Při kněžském svěcení bývá zvykem
ruce svěceného pomazávat křižmem a je to proto, že ty ruce se vlastně posvěcují. Křižmo je taková posvátná směs oleje a balzámu a mají-li ty ruce žehnat, mají-li pečovat, mají-li mít svoji funkci při různých svátostných úkonech, tak tím jejich pomazáním se naznačuje, že se pro tento úkol, pro tohleto poslání, jaksi zvláštním způsobem označují. Všimla jste si, kolik je různých úsloví, ve kterých se objevuje ruka? Ruka ruku myje, mít to z první ruky, udělat něco levou rukou, dát za někoho ruku do ohně. Držet nad něčím ochranou ruku, ruku na srdce, mít šťastnou ruku? Ruku na to. Lidské ruce mají velký význam v mezilidské komunikaci. Můžete se podívat na lidi, když spolu hovoří, jak u toho hýbají rukama. Samozřejmě různí národové jinak používají ruce dámy, jinak pánové. Něco nám to vypovídá o tom člověku, něco nám to vypovídá o té situaci, o emotivitě té jejich komunikace. Vy nerozumíte? Dobrý den, vážení přátelé. Doufám, že naši hluchoněmí spoluobčané tedy přes mou nedokonalost mi porozuměli. Ruce mají totiž tu neuvěřitelnou schopnost nahradit řeč, tedy nutnou materiální formu lidského myšlení a zajistit tak dorozumívání němých nebo hluchoněmých lidí. Pokud se přirozené komunikační cestě lidské, to znamená zvuková, sluchová cesta, postaví do cesty ta bariéra poškození sluchu nebo ztráty sluchu, automaticky jsou to ruce, které přijdou na řadu k lidské komunikaci a vzniká znaková řeč. Ta je stará jak lidstvo samo, protože neslyšící lidé pravděpodobně existovali od nepaměti a pomocí rukou, pomocí jejich tvarů, jejich pohybu, se zapojením celého těla, mimiky, artikulace, také nějakého kontextu, vzniká plnohodnotný jazyk, plnohodnotná komunikace. Jedinečnost rukou je dána i tím faktem, že na světě neexistují dva stejné otisky prstů. A to ani u jednovaječných dvojčat. To je nám, milovníkům detektivek, pochopitelně dobře známe. Ovšem méně známé je už to, že totéž platí i pro jednu z činností rukou. Ovšem, rukopis. Dva stejné rukopisy byste hledali dost obtížně. Jsme jedineční nejen ve svých otiscích, ale i ve svém písmu. Takové první setkání s rukopisem je podobné, jako když se poprvé setkáte s neznámým člověkem. Máte z něho nějaký první dojem, působí na vás sympaticky, nesympaticky či neutrálně, ale úkolem grafologa je, aby se přes tento první dojem přinesl a aby při dalším ohledávání zjistil, jestli ten dojem se potvrzuje, anebo podobně jako v životě, ten první dojem může být naprosto mylný. Čeká vás dlouhý život. Někdy kolem 50. roku přijde zlom, možná nemoc, možná zcela zásadní změna životního stylu. Budete mít dvě děti. Dala jste se na věštění? Ne, zkouším chiromantii. Čtení osudu z čar ve vaší dlani. Někteří lidé věří, že v ruce je vepsán osud člověka. Vychází to z předpokladu, že mezi liniemi v dlani a planetárními silami existuje analogická souvislost. Když se podíváme na tu ruku, v první řadě je potřeba hodnotit, dejme tomu, velikost ruku, šířku ruky, rozložení délka prstů a dlaně, mohutnost, velikost palce a podobně. První podstatný rozdíl mezi těmito dvěma rukopisy je v okrajích. Když se podíváme na ten levý rukopis, jsou tam velmi výrazné okraje, což ukazuje na introverzi, určitou izolovanost, ale třeba i na estetické cítění, protože to písmo vypadá jako obrázek, je takové naarančované. Tady na tom druhém rukopisu naopak nejsou okraje žádné, čili to ukazuje na určitou nezabržděnost, na neschopnost určitého odstupu, nadhledu a vlastně ten člověk hrozí určitá jakoby míra netaktnosti. První čára je čára životní. Čára životní začíná zde mezi palcem a ukazovákem a pokračuje dolů a jakoby obkresluje tady ten Venušin pahorek.
z ní vyčteme, jaké zdraví nás čeká, nakolik jsme vitální a případně i jaká nemoc nás může během života potkat. Další důležitou a základní čarou je čára hlavy. Je to čára, která začíná také na té palcové straně, začíná zde u ukazováku a pokračuje dolů ke straně malíkové. Zase nám svojí hloubkou, čarami, dělíčky a podobně říká, jak jsme na tom s naším rozumem a inteligencí. Dalším podstatným rozdílem je velikost, takže tohoto písmo je malé, drobné, ukazuje na nižší míru sebevědomí, introverzi, na určitý odstup vlastně od okolí. Naopak toto písmo je velké a široké, čili zase naopak ukazuje na člověka, který bude hlasitý, bude ho všude tak říkajíc jaksi plno, nebude schopen ten svůj projev zabrzdit. Další čarou je čára srdce. Čára srdce nám začíná na malíkové straně a pokračuje pozvolna směrem vzhůru k prostředníku. Zde zase z její hloubky a čár, které ji přerušují nebo naopak na ní navazují, se dozvídáme, jak na tom budeme po stránce emoční, jak jsme schopni prožívat svoje city, ale také city druhých. A poslední čarou, hlavní čarou, která ovšem nemusí být na každé dlani, je čára osudu. Čára osudu se táhne zde od té spodní části ruky a táhne se nahoru směrem k prostředníku. Určuje, nakolik jsme ovlivněni osudovými událostmi a nakolik jsme schopni nebo je potřeba, abychom svůj život řídili trošičku víc sami. Dalo by se říct, že rukopis představuje jakýsi mozkopis, možná, že je to přesnější to říct takto, protože když člověk v důsledku úrazu přijde o ruku a píše ústy nebo nohou, tak i z toho nového výtvoru jsou podstatné rysy shodné, jako byly právě před tím úrazem. Rukama se čaroval. Gesto bylo magií podobné síly jako slovo. Rukama se léčilo, rukama se předávala síla, rukama se konejšilo a konejší dodnes. Tak vemte život do svých rukou. A nemyjte si nad ním ruce.